startovali a pak se spustila ta aktualizace. No, a Jirka řekl, že to sere ty počítače, to rozesrané pořád prostě. Takhle Jirka nemluví. Jirka nemluví. To Jirka mluví. Jirka je z Moravy, ne? Ty vole, z Afghánistánu. Same thing. Ano, Vladan dodává pas vedle pasti. No. Ale já tady teďka taky asi nebudeš to ani, dělat, víš? Ani očko nenasadí. To je vole nemožné, tady jedino ty co se to děje? Co jsi dělat? Mám tam pedal through the metal prostě. Tak dobrý, hele, pízli, tak dobrý. To není normální, kurva! Jsi mimo mapu? No, jo, aha, jo, takhle. Já jsem myslel, že jako úplně jako... Nedělám si srandu, teď jsem se bál, že se stane takový to, že mě... Že, jo, že out bude, of bounds. Přesně, out of bounds a že vybouchneme třeba nebo něco takového. Do pytle, ježišma... Jako, co? Co děláš? No, to je ovládání zkušené věci. Jestli teďka budeš muset restartovat celou tu misi, tak já jdu domů. Bys mě tady v tom jako nechala, jo? No. Tohle. Čárko, když se směješ, tak procházíš o tom? Jo. Ty když jedeš do kopce, tak jdeš z kopce. Go! Ale ty kolo trochu točí. Trochu, jo, vidíš to tak, že jo? Jo, jo, jo. Hoči, to je neuvěřitelné. Hoči, já jedu do piče s tadyma. Jo, ano. Vem to křovím, to půjde. Tak já jedu do piče s tadyma. Je Palm Gate tady. Prý máš jde dál po té lesní cestě do Láže, vyjedeš na silnici. Lesní cesta. Přesně no, to je pravda. Teď měli přesně si ty brvé. Padadadadá. Good boy. Ale proč já? Proč ty víš? Proč držím pravý tlačítko? Já nevím, když to nic nedělá. Ty bych viděla z toho, to byla mistrovská trpa. Jo, jsi šutový Hitler. Jsi šutový Hitler. Lízla z tebe by mohla závidět. Vy budete asi kámoš od Ralfa. Jo, to asi budu. Tak tam zajedeme vaším autem. Počkejte, já zvednu závodu. Fun fact, tento dabér je ten samý člověk, který dabuje Tomas Kava v Zoufalých manželkách. Proč tohle víš? Tak já jsem se na dnešek připravil spoustu zábavných faktoidů. Ale myslíš, že publikum hrající mafii se nějak kryje s cílovkou Zoufalých manželek? Jako, a ty pravděpodobně taky. Hrál jsi tu hru na motivy Zoufalých manželek? Ne, ale vím, že existuje. Je vynikající. Můžeš tam krást v domech. Hraj za jednu ze Zoufalých manželek, která se tam přestěhovala a po nocích můžeš své milé sousedky okrádat. A taky vařit. Je tam velmi zábavná. Můžeš své sousedky okrádat a taky vařit? A svádět, teď... a svádět jejich manžely, takže možná i vařit ty manžely. Ty pátky jsou nějaký prokletý prostě. A pak si mě posílá pro bagery. Jo, bagery. Bagery? Co je bagera? Jo, ty nevíš, co je bagera. Ty jsi totiž nebyla na tom prvním Fight Clubu, kde jsem byl. Ne. Prosím tě, tak ti to vysvětlím. Bagera je legendární termín, výraz pro bagetu. Ale kdysi dávno, ještě v mém předchozím angažmá, jsme hráli nějakou hru a já vždycky zapomenu, co to bylo prostě. To není důležité. Ale nějak mi to nešlo, nebo nám to nešlo, už nevím, jestli jsem to hrál já, nebo někdo, nebo jsem tam jenom přiseděl. A s tím, co tady předvádíš akrobatické kousky. A šlo mi to, no, šlo nám to zhruba tak jako mě teď tohle. Ano, ano. A v chatu se objevil jakýsi člověk, který napsal něco ve smyslu jděte radši na benzínu prodávat bagery. No. Vůbec netušil, jaký kult v tu chvíli stvořil. Z bagery se stala úplně jako
nejslavnější věc, třeba naše odprava na Gamescom 2017, tam jsem měl s Vojtou Dřevíkovským, který ty teď už dobře znáš, tak se nazývala Bagera Crew a prostě Bagera. Dobře, takže je to cool. To já, je to cool. Jako ty hrajovský reálie. Ale problém je, že já jsem samozřejmě od... Nám spadla hra. Protože tam není nějaká animace, kde prostě tě vedou za ten, že jsi prohrál, že tě vedou, střílí tě do hlavy. Postaví ti ke zdi. A to jenom jako zabít, nebo? Já nevím, myslím, že ne, že mělo stačit. Oh, jako... strašně vám děkuji, kdybyste nebyl se mnou, dopadla bych hodně špatně. Můžeš mi říkat to mesáro. Můžeš mi říkat to mesáro. Ukaž, není ti nic? Tak jo, to mesáro. Tam se na to podívám. Ten frajer s tou baseballkou, jak tam pořád vyzdí ve věsenic, co? Kono, ale se trošku co to tady zkoušíš, typku? No nic. Nejlepší scéna ever. Sprostá scéna, nic. Tím to můžeme dneska asi zavřít. Tak, tohle je moje království. Běž dál a posaď se. Podívám se ti na to poranění. Docela pěkný království. Vyhrňte si rukáv, pane. Pomoc se blíží. Tak se na to podíváme. Mi se líbí, jak vypadá to, že to nebude nic hrozného. Takže je prostě skoro mrtvej. To je pravda. Oni dopadli o něco hůř. No, o moc hůř teda ale nedopadli. No, mě dobytá sára. Teď chvíli, a ten jako sexy rozpixelovaný a je stříh. To a ani to nepolel. Děkuji ti. To spíš já ti musím poděkovat. Mrtvice prostě. Dáš si něco k pití, Tome? Jo, napil bych se. Bylo by trochu whisky? Určitě. No, to skoro vypadá na zajímavý večer. To je nejúdbenější hláška. To je strašný. Máš rád swing? Cože? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Máš rád hudbu? Já mám hlavu do krku. Jo, jo, mám rád hudbu. This isn't even my final form. Jsou Salieriho zlí muži na každýho zlí? Zlí muži po večerech dělají roztomilým dívkám škaredé věci a nevybavují se s nimi přitom. Někteří možná ano. Ale jenom někteří. Takže ty nejsi Salieriho zlý muž. Jenom někdy. Jsi moc hodný zlý muž. Někdy jsem i moc zlý hodný muž. A kdybyste nevěděli, tak takhle se to dělá. Tak asi dělají děti. Nauky. Tření kaprů. Prostě nejvíc. Sára byla jako anděl. Měl jsem před ní spoustu jiných profámů, byli jsme s Paulim. Tisíce nocí s různýma holkama, ale tohle bylo jiný. Zatracení. Bylo mi jasný, že jestli bych chtěl s někým strávit zbytek života, tak by to bylo s ní. Už jsem pochopila ty salámy. Já ne. Jak to? Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo teda. Jo, neříkal ale... jsem mu, že jsem spal u Sáry. Tamhle je týpeček s páčidlem. Oni se postarají jako o prvního. No, no, pozor. Nebo on se postará o Paulího. Nebo já se postarám o Paulího. Koukám. A to páčilo si nechceš vzít? Já nevím, jestli je účinnější než... To je úplně skvělý námět na článek nebo na video. Zkoušíme účinnost zbraní z her v reálu. Vybereme figuranta a zjistíme, jestli je účinnější páčidlo. Nebo... měli v Lidlu, takže... takže by to bylo i levný. Vlastně. Můžu zajít.
A Petr Sloup píše, že jsi jeho bohyně. Mhm. Pojď raději sednem do auta. Já nejsem ničí bohyně dneska. Takový ničí bohyně. A víš, jak to zpívá Beyoncé? Když to miluješ, dej na to prsten. Vidím tvou svatozář. Vidím tvou střílečku od 343 Industries. Chris de Grey říká, že Soura a kněz zní jako název filmu z jiné stránky, než je YouTube. A přesně o tomhle jsme se dneska bavili v kanclu, jo? Já jsem se ptala Aleše, jestli můžu na náš web vůbec napsat slovo Soura. A ty jsi kontroval tím, že na našem webu najdete mnohem horší slovo. A až uvidíte zítří včerejší, no, výsledek včerejšího natáčení Fall Guys, tak si myslím, že Coura bude ten nejmenší problém. Koňomrt? Jedině na Games.cz. Bětka má to slovo docela ráda, víc nějakého důvodu. No, ale s jejím oblíbeným filmovým žánrem to určitě nemá nic společného. OK. Já teď tady jedu úplně jako blbec, protože jsi mě totálně vyhodila z konceptu, takže se omlouvám divákům, užijte si tuto scénickou... Ale jsou tady krásný... Ano, toto intermezzo. Odpadávající stromy. Odpadávající stromy. Opadávající listí na stromech. No. Překročitě rychlostně mi jako víme. We're past that, jako. Náš nejmenší problém. What? Jo, ale ten tady byl, ten tady teďka byl jako dobře, nás aspoň srovnal pěkně. Jedno ocasá kočka. Mňau. Devíti ocasá kočka. Jau. Jau. Šejs Karl Gott, tak. Biohazard Joker trošku upřesňuje ty úrovně mafiánství, co už si tady načrtnul. Bez klobouku je to trapný vymahač, s kloboukem made man a s kloboukem a navíc boloňákem kápo. Kapo, jde tu ty. Bylo zvláštní, že když jsi řekla bez klobouku, tak já jsem okamžitě chtěl doplnit boss. Ale pak jsem si uvědomil, že by to bylo těžce pubertální a neprofesionální. Ne, žádné natloukání nosů tady. Dneska prostě... Maximálně baseballovou pálkou v rámci mafie. Já jsem muž prostší chudí a nejraději mám burské oříšky. Ale burský oříšek není opravdový oříšek. Ano, je to podzemnice olejna. Ano. Mike Ullman už se smířil s tím, že pubertální dnes zkrátka nebudeme a musí podotknout a rovněž zdůraznit, že ano. To, do jaké míry zvládáme profesionální a distingovaný projev, je v skutku brilantní a velkolepé. Děkujeme. To jsou velká slova, ale vážíme si jich a zároveň poněkud neskromně musím přiznat, že mám trochu pocit, že si je zasloužíme. Zvládáme to již půl hodiny. A mně to připadá jako celá věčnost. Biohazard Joker cituje druhou misi první mafie. Jak by řekl zákazník, kudy to jedete? V chatu se teď probírá tetování, které je prý feťáckou a kriminální propagandou. No, já jsem se nechala potetovat ve vězení. Ano. Jsem nedostala nikdy žádnou pokutu, Šárka ale... se ve vězení poprvé píchla marihuanu do oka. A tím pádem... Změnilo mě to. Jí to změnilo a seznala, že je vhodným adeptem pro tetování. A jak dodává pro zdroj George, mám ho i z vojny. To se málo ví. Ale já mám za sebou poctivou vojenskou službu. Biohazard Joker si dovoluje oponovat tvému názoru, že meče se v této hře vůbec nevyskytují. Že Mafia Kon by toto tvrzení vyvrátil. Máš k tomu nějaké své vyjádření? Nějaký protiargument? Můžeš mi to prosím ještě jednou zopakovat?
Že prý se v mafii meče vyskytují. V tom případě se omlouvám za svoji neznalost a vysypu si opět popel na hlavu. A na která zvířátka pošleš peníze tentokrát? Na plameňáky. Biohazard Joker má jinou teorii, jak se růžový a kubánští plameňáci liší. Ano. Růžový plameňáci hoří volným dýmem šedé myší barvy a kubánský plameňák má dým tmavomodrý. No, i to je možné. Ovšem neskoušejte to doma. To hraničí s týráním zvířat a to my nepodporujeme. My zvířata jenom jíme. Biohazard Joker sympatizuje s tím, jak si setřásil policisty v skutku znamení za použití PB. Můžeme se jen dohadovat, co se skrývá za touto zkratkou. Profesionální bouchačky. Protože v tomto streamu je všechno naprosto profesionální. Dědek Plesnivej doufá, že nám tato sposobnost vydrží, až jednou budeme prodávat na petrolové stanici ony pověstné bagery. Petrolové stanice? To zní velmi... Petrolejová stanice. Třeba škeble. Protože my posloucháme divácký feedback. Ano. Zpětnou vazbu. Ano. To je další věc, kterou bychom do příště mohli ještě dopilovat a naprosto se zbavit všech amerikanismů a jiných izmů. Například. To jsme se pokoušeli s mými přáteli při nedávné dovolené v Chorvatsku, kde jsem toto klání vyhrála. Včetně toho, že jsme nesměli zpívat zahraniční písně a byli jsme nuceni je překládat do češtiny, a to doslovně. Takže si mohla zpívat třeba hity typu Od zlom mé srdce, nebo... Ano, ale to jsem nedělala. Můj hit byl... Jsem tak vzrušen, nechci to skrývat. Já jsem tak zrušen, že to nemohu skrývat. Biohazard Joker k tomu nápadu vzít si roláky příští pátek podotýká, že pokud bude pěkné počasí jako dnes, tak nám naši diváci taky půjdou na pohřeb jako Frankovi. Já mám ten problém, že nevlastním rolák. Ani já ne. Mně totiž roláky nesluší, takže se jim ze zásady vyhýbám. Já bych chtěl říct, že roláky nesluší vůbec nikomu. Sorry, já jsem chtěl tady do toho vníst trochu Mária Puca, no, tak jako to jsou spíš taky jako dobrovolní hasiči ze žloutkovýho hopy. Co? Odkaď? Jsi mi vymyslela jako vesmysl. To jsem vymyslela vesmysl. To je prostě, vsadím a vymyšlím vesmysl. No, to nemůžeš dát, kažte, jak jim to vidět. Co? Jsi to spatřil zbraň. No, já ti to vysvětlím. No, to jsme tu akci teda úplně jako nezvládli. Byl jsi odhalen? Tak ještě jednou. Pane policisto, uhněte. Co pan policista, uhněte? Bochník. Chleba. Nebo pecen. Dneska nejsou faktoidy o rostlinách, ne, ale o pekařských výrobcích. Šárko, jaký je tvůj nejoblíbenější pekařský výrobek? Já mám moc ráda. Já mám moc ráda. Pekařské výrobky. Mám ráda cheesecake. A máš gramofon. Ale je sírový dort nebo cheesecake. Jo, cheesecake. Pořádná sírová kakastrofa. A co za prvé takový cibulový chutnej.
A to teda není pekařský výrobek. Ale když do cibulového chutné dáš trochu manga, tak mě to jméno... Mangový chutnej. Škoda zraky. Ale spíš tady Biohazard Joker v chatu píše, že se vždycky těší na naše hlášky, protože minule po rozhovoru o pekařských výrobcích se rofloval ještě 10 minut. Já jsem to četla jako roloval, tak jsem přemýšlela. On se roloval smíchy, takže... Někdo s přezdívkou Honiblesk píše, že teď dohrál speedrun. Což je takový jako nomen omen. Honi blesk, ty jo. Jo, měl si jet k nemocnici, ne do nemocnice. Prý se Luigiho bar proměnil na jeden večer na mrzovou ústřici, no jo, tak zvýšená koncentrace nábařníku ještě nic neznamená. Ale byla zase ta druhá teorie, že co dělá Salieri s Frankem... Když jsou tak sami pořád, viď, v tom baru. No, jako občas si pozvou nějaký nábořníky. Tam jsou si tango. Prýmáš jít napřed tím horním mostem, aby si vyložil a pak se stavit za Lukášem Bolognézem. No, pojď mi. Pojď mi, Angelo. Retardovaný bratr z mého Angela. Tohle to jsou jako ty útesy, jo. Jako, prosím tě, tady to stačí prostě. Píše nám chat Vašek Pecháček, kterého zřejmě stále bolí zuby, protože chce pod nás nějaký vtipy. Tak já si myslím, že především... Líbí se mi, jak jsi zaparkoval prostě asi 4 metry od okraje té propasti. Myslím, že ten největší vtip je, že dort, o kterém jsme si celý den mysleli, že patří Vaškovi, tak patřil Movie Zone. A to je hodně jako antiklimaktický, takový jako... Pozor. Takhle ty stopuješ? To byl dobrý pohrd teda, jako... Hele. No, když jsem to říkala. Dík, Vaši! Jsem to říkala. To je dobrý. Alžběta tvrdí, že piju toxický pití, ale já bych ráda říkala, že tohle není žádný Mountain Dew ani podobná zelená srajda, ale je to normální pomerančová šťáva. Průhledná. Naprosto normální pomerančová. Když udělám tohleto, tak zmizí ksicht. A to je dobře. Když je tohleto pravidelná linka českých drah, tak jste stejně všichni mrtví. Pravda. Na Giuliano Street. Nejen most, ale i vlastní ulice. Giulianiho ulice. Giulianiho. Tady má Paulí zvláštní zorničky, protože to vypadá, že už se ničeho trošku jako přihnul. Teda šlehnul. Teda nasál do chobotu. Nafutroval chobot. Teď kdyby nevystoupil ani tady. No. Tady je zase ten děda s těma... Ne, to byl jiný. Ne. Tohle měl pod kolenky fešný. Ale tamhle jde chlap po kolena v palubkách. Co děláš, jemu to pohodlný prostě? Jo, tady zjevně mají lidi různý choutky. To je zkrátka, ne? Ty neděláš. Týpek chodí po zábradlí, očividně. Ministerstvo švihlá chůze. Every day I'm shuffling. Kdyby ho ještě přijelo to auto. Tak. No a vzhledem k tomu, že nás to obralo jenom 14 bodů zdraví a u Lukáše Bertoněho je... Mlékárnička. Jdi domů. Já chci. Zagorka má prý covid. To nevím, jestli je problém. Ne, Zagorka má Margit. Ciplata. Ale Hanu Zagorovou už propustili z nemocnice. Ale musí se tam vrátit. Hashtag to mě mrzí. Hashtag neznal jsem Alery. No to je snad trochu předčasný, ne.
Jirka má takový zajímavý podotek, no, který by možná mohl trochu souviset s těmi některými předchozími dnešními výroky. Ano. Zdá se mi to, nebo z tohoto úhlu Pavel vypadá trochu jako mladý Dan Vávra? To se mu určitě jenom zdá. Je pravda, že měl podobnou bratku. To je pravda, akorát, že on z ní dokázal vypěstovat mohutní plnovoust, což mě se ani... Já jsem myslela, že řekne, že z ní dokázal vyrůst. Což mě se prostě nikdy nemůže podařit. Ryb. Přesně. Neznal jsem svůj plnovoust, ale ryb. To je to suchá, vedle tebe už to taky trochu vzdala. A vzdává to i nadále. Ano. Tady by mohl být ten pán s pohovkami. Ne, ještě ne. Ne. V dalším křídle? Když by se... Otevřít dřeven? Otevřít dřeve? Otevřít dřevem? Dřevo? Ano, vytloust klín klínem? Nechceš otevřít dřeve? Nejde to. Ale v této misi poprvé větší prostor dostane Bohdan Tůma. A Miroslav Kalula. Zbyšek Pantůček, no, tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Těšnovského. Pro Českou televizi? Ano. Kolo před koncem se probíje. No, natož na začátku. Ve stylu ze sraček můžeš vyhrabat se. Kudos tu Jolanda. Ryb. Neznal jsem, ale ryb. Biohazard Joker píše zdravíčko dobří lidé, už mě dlouho nikdo nenazval, takže mě taky já ne. Také zdravím. Já o dobrosti svého lidství celkem pochybuji. Občas. V této verzi jde Masára tomu vy něco do pití a proto ten blackout. Víme, kde se zasívají. Přídel u policie říká začít čínské čtvrtky. V tom případě zkusíme velkýho bifu. Pouli. Tome. Zajdeme pro nějakou výbavičku a sejdeme se ubytat. A Biohazard říká, že spolu filtrovali. Doufám, že to je překlad. Já doufám, že ne právě. Jak si přejete, že? Shit. Ty krásu, ale ten... Ten to tady pěkně zapíchnul. Ty zácomky a ty ucerničky, no, jsou rozkošný. Ty si pochválil i tady Biohazard Joker v chatu, že jsou jako hodně dobrý a hodně strašidelný. Mhm, je to takový halloweenský. Hlavně jako nezhasli za celou dobu tvé divoké jízdy. To je zvláštní, je to takový věčný plamen, posvěcený. Patrně benzín a cukrová voda. Biohazard Joker, v rádiu říkají number of traffic accidents a Šárka to příhodně napálí do taxi. Tak musím nějak podpořit tu statistiku. Přesně. Biohazard píše, že nemají odklápěcí hlavy, takže to nemůžou být kanoniči. Nemají prasečí očička a odklápěcí hlavy, tak to nejsou Kanaděni. To jsou prostě amici přestrojení. Můžu spadnout do jezera? Ne. To je mělký jezírko, to no, trapný. Tak to je jenom bazéneček. Na zlaté kaprikoji. Bejtý po toho stole, cože? Na zlaté kapriso, ne. Jako, nebyl to zase tak dobrý vtip, takže nevím, proč se mu směju tak moc, ale... Asi mám sugar rush z toho. Proč je grbná? Dobře, better safe than sorry. Tak hlavně prostě, když už tady jsme, ne, tak... tak. Vememe jich ženy, děti a lékárničky. Hi Joe kids, hi Joe wife, hi Joe lékárnička, because Šárka is coming to town. Hele, já nevím proč, ale tohle pasáž mi dělá problém. No, to jsem měl úplně stejně, akorát. Molotov! Kde se v tobě bere ta... Kde se v tobě bere takový zvířecí hlas? To je takový ten jako fight or flight a já aha, jsem něco mezi. Dobře. What? Tady ze stěny jsou takový... Co to děláš, Jarko? Schovávám se. Proč ji nemůžu střílet? Já vím, no, ale nechci. Ty kráso, tak to byl přímej zásah. Tomu říkám jako pozmrdění. Pana.
Primuly? Ten byl velmi pozmrděn. Ten byl pozmrděn, ano. Taky tě na YouTube, tak se to máš srovnaný. Cože? No, ty reklamy na nějaký ten agregátor, prostě, kde můžeš porovnávat různé věci, prostě jako ceny pojištění a takhle. Ne. No, to je tak tam... Si ke mně nedostal. Jejich maskot se jmenuje Tomáš srovnaný. Huh. Skutečně mě triggeruje. Máš to doma srovnaný? Mám, protože sleduji pořady s Marie Kondo a ta mě pomohla všechno srovnat. Ty kro... Nice, 360 nosko. Jako tohle si zaslouží velký respekt. Ty už odebírají vzorek někde. Už provádí sondáž. Docela... To je akrobacie. A vypadá to docela hezky, jak si letěla prostě s těma jiskrama tady mezi ty neony. Jako... Můžeme si z toho udělat gif potom. Myslíš gif? Ne. Myslím gif.